A musí být omotaný ten člověk celý podlohou až po hlavu. Aleši, ty už to někdy dělal, viď? Ale mám za to, že se ti taky trhá papír. To je jednovrstvej! Ale já to nekupoval, ale to je právě to, ta složitost té soutěže. Právě se to musí dělat s citem. Jinak toaletní papír si pak můžete smotat, je to součást výhry. No, tak tadyhle vidím, že tady jsou vítězové. Tady, ale motejte dál. Ještě druhý a třetí místo. Tady máme už mluvy úplně dokonalou. Ne, nenačínej, už jsi vítěz. Tady pak se musí vrátit kolena, jsou vidět, jo? Tak, hodně velký favorit je vzadu a tady, ale tady vidíme kolena, tady si to musí upravit. Ale tadyhle se blíží, trhá se papír, komplikace. No, Aleš, když stihneš ty dojet a přikryj čepici, tak budou na druhém místě. Tak, Aleš je na druhém místě, ale vzadu. A teď. No. Tam je možná tam, jo? Asi jo. Ale tak máme třetí místo, tak už to nechte. Tady to je nejvíc pohromadě. I když nejkrásnější, vlastně mně se nejvíc líbí tato, jo, ale ještě to nebylo dokončený. Ta je teda úplně precizní, takže tadyhle bude zvláštní odměna. Já nevím, kde. Lucka. A najednou drží, ty vole.